Nicméně, Heureka Challenge, byl to fail. Masivní fail. Heureka Challenge 2. Jo, my bychom museli být docela blbí, aby jsme si řekli, že to podruhý zvládneme líp, co? Ale jo, my jsme to zhodnotili, vyhodnotili, přehodnotili a řekli jsme si, že jsme udělali ty chyby v tom, že jsme začali s hrozně velkým, trošku jsme nezvládli komunikaci s tím, pro koho jsme to chtěli udělat dobročinně, pak jsme nezvládli komunikaci s váma a řekli jsme si, ne, my to zkusíme ještě jednou, trošku víc louký, trošku víc jako v malým, taky zajímavě, ale trošku víc jasněji od začátku. Takže, na rozdíl od toho minulého, už teďka jsme to tam jako stihli nahrát. Je pravda, že pořád ten čas jako nás dost tlačil, ale řekli jsme si, no nemůžeme tam prostě jít teďka s nepřipraveným webem. Takže už teďka jsou instrukce na heurekachallenge.cz, kam jsme dali pár odstavců naprosto typograficky netknutýho textu. Typografie zaznívala opravdu celým tím smashingem napříč. Je to prostě základ. Mimochodem, dle Microsoftu 95% obsahu na webu je v textu. Nechci tím vůbec schazovat Robina s jeho picture tagem, jo, ale myslím si, že ten text je hodně opomíněný. Zase byla tam skvělá přednáška o tom, že to je prostě začátek toho, že na prvním psacím stroji nebyla jednička, bylo tam velký I, nebyla tam nula, od toho bylo velký O. A od té doby vlastně máme pořád jako máme jednu pomlčku, ono ve skutečnosti jich je asi 15. Máme jednu mezeru, těch je podobné množství. A všechny tyhle věci dělají ten web mnohem použitelnějším. Když se kouknete, když si čtete něco na medium.com, tak to prostě vypadá dobře a vy to čtete rádi. To samé, když se kouknete na web BBC a odscrollujete si ten header, tak najednou nevíte, kde jste, ale když přijdete na New York Times, kde si s tou typoškou někdo vyhrál, tak prostě pokaždý víte, že čtete článek na New York Times. Takže my máme teda nějaký text, kde jsou různě špatně použitý jednotky, čísla, pomlčky, mezery. A my bychom chtěli, aby se nám vrátil hezčí, čitelnější, bez typografických chyb. A protože za to něco musíme dát, tak první tři, který nám to pošlou, tři, takže prosím vás, aspoň tři potřebujeme, mi to poslali, jo. Jo. Dostanou kompletní sadu knih od A Book Apart, což jsou super knihy, kdo je má, tak ví, kdo je nemá, tak teďka jde studovat typografii na webu, protože to udělá celý ten náš český internet, věřím, o dost hezčí. Děkuju. A na tom QR kódu je Heureka Challenge teda. No.